Já vím, že to je nacvičené, ale je tady furt nějaká pravděpodobnost. Můžeš ho trefit do krku a končí show i turné. Mně z toho trochu blbě. Lidi jako vy v této soutěži potřebujeme. Na školníka perfektní práce. Bylo to absolutně úžasný. Pán Slavík, jste pro mě největší vzor. A já co mám jedna 10 rokov. Vy jste přišli soutěžit, pódium je vaše. A to je všetko? No, co ještě chceš? Česko-Slovensko má talent. V neděli o 20:40 na Jojke.